Dynamo, Dynamo, porazíme Dynamo, ole. Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu za Bohemians 1905. Tady to byla taková malá hudební ochutnávka na to, co se bude dít v nadcházejících minutách v tomto videu, protože si to dnes rozdáme v poháru České pošty proti mojemu nejoblíbenějšímu týmu Dynamo České Budějovice. Jsem v tomto městě vlastně celý život v Budějcích, takže to bude velice specifický zápas. Ještě se bude hrát na českobudějovickém stadionu na Střeleckém ostrově. Ale to všechno až po Příbrami. To bude taky velmi náročný program. Tak musím natáčet hodně dopředu a ještě hodně pozdě večer, protože okolnosti a podmínky venku, kdy mám tady vrtačky klepou téměř za uchem, to není nic příjemného, ale my se vrhneme na simulovaný zápas. Slavie tam na prvním místě se držela, tak jaký to dlouho vydrží. Moravec se prosadil, ale proti Dynamu to bude horší, protože už asi budem unavenější z tohohle duelu. Doufám, že jihočeský celek na tom bude obdobně. Tak asi pojďme to rychleji dosimulovat a opět se nám podařilo vyhrát. Panenka tentokrát nemusel ani využít penalty. A první kolo. Tak, no, únava už se projevuje. Ale já tam v mém kadru nemám moc na výběr, koho lepšího dosadit. Superstition, ale musíme hrát proti Dynamu a dneska si to pravděpodobně dáme na světovou třídu. Ať to utkání má také nějakou úroveň. Co má Dynamo za dresy, taky žluté. A tak se ponížíme jako hostující tým na neobvyklou žlutou barvu. Dáme to na světovou třídu, ať to má grády. Tam, že na Střeleckém ostrově Michal Šmucer potvrdí svou střeleckou formu. Tady na tréninkovém place by mu to šlo. Ještě si to bude tak zářivé v utkání. Jdeme na to. Krásné odpolední utkání. Na Střelecký ostrov moc lidí nechodí a dneska to vypadá kapánek jinak, než jsem na to zvyklý. A jak moc se za ten rok změnila sestava Dynama. A teď vlastně tady stále okupují druhou ligu. Ale v reálu už se dostali do první synotyp ligy. Hráčské složení. Myslím, že v reálu Kladrubský posílil Dynamo. Jakub Hora, mám ten pocit, že také se zdržoval na jihu Čech. Dynamo jsou jedni z mála, kteří tam nemají jmenovky. Na triku tady Pavel Hoftych, 4-2-2. No, když rychle prolétneme jména, tak Pavel Novák, Lengiel. No, nejsou to úplně známá ani zvučná jména. Toto Michal Šmucer s 8 góly bude nahánět vítr obráncům Dynama. No, Panenka, Moravec, Jindřišek. To je klasa společně s Cechem a Kozáčikem. Jdeme na zápas. Dynamo může hrát snad tento, že jsme
o něco více unavení než kdy jindy, protože s Příbrami jsme sice vyhráli 2-0, ale i tak to byl náročný zápas. Jaké síly to stálo, hora. Ještě jednou zdůrazňuji, že obtížnost je světová třída. Jakoby Tonda Panenka chtěl vymazat nějakou velkou obtížnost a posadit se hned v samém úvodu utkání. To nevadí, že se to nepovedlo. Musíme se snažit a střelecký pokus určitě uvítá i Karel Šíp. Je Jarolím, Riedel. Dynamo určitě vždycky sázelo na silnou defenzívu. A to je určitě budou chtít zvládat střed hry. Což se jim až tak úplně nedaří. Tady je první protiútok, táhne ho Moravec. Dobrým skluzem mladý Novák se prezentoval balón až v autu. Tonda Panenka. Moravec, pěkný centr, no. Sir, to bylo na hranici možná penalty, vy to můžete zhlédnout ještě z opakovaného záběru. Třeba to zas tak horké nebylo. Moravec, dobré krytí balónu. Šmucr na hranici offsideu, no teď už to nevyšlo. Metřík. Určitě musíme se na to dávat více pozor. Sano, to se nechal úplně školácky obrat. Získal zpět, ale to jsou hrubky žákovských kategorií. Novák nic s balonem nevymyslel. Předu už sehnal Tonda Panenka. Ale takhle rychlá lokomotiva neměla naději na úspěch. Radši pěkně s rozmyslem, co vymyslí Šmucr. Bylo to do afrického stopera Dailyho. Rada. Kadlec, Míčo, pojď. Nic to nebylo nakonec. Klesa. Dynamo doma zas tak neinkasuje, zvlášť tedy v druhé lize, když ta úroveň je někde jinde než nejvyšší soutěž. No, Kozáčik takhle se neháže ani kriketákem, pane Kozáčik, takže chtělo také vylepšit ty výhozy spoza šestnáctky. Moravec, ale je tam velmi dobře ostěňován Novákem. Kalvot. Vázují domácí. Jak často se v druhé lize podívala Česká televize na Střelecký ostrov, moc krát to nebylo, a to ještě byli diváci velmi naštvaní, že nemohli vidět duel Táborsko-Dynamo, vlastně souboj to čelo, poslední zápas, kde Dynamo jasně přehrálo táborský celek pocit snad 6-0, nebo bylo to opravdu velký rozdíl a Machovec prezentoval hat-trickem, si tak vybavuji. Ještě jsem se díval na nějaký internetový přenos a rozhodně se nelitoval. Hašek. Radši Dynama nevíří nějakou galaktickou rychlostí. To více se snaží kombinovat. Jenomže kombinací do offsideu. Samozřejmě
zřejmě nepůjde. Cech, Panenka a po něm Hora. Hora ten už vyzkoušel ledas jaké fotbalové působení. Tomra Panenka měl vrátka zavřená do zahraničí. Ale teď má vrata otevřená do brány Dynama. No, tak si zavřel oči a no, to tam nespadlo. Ale s lepší levačkou se tak vyplašil golmana Daňka, že přestřelil. Rada, Moravec, Šmucr. Takové situace, jako se v ní ocitl Panenka, to nemůže zmrhat už. Mora. Daněk, tak jsme tady na žádném posedu, abychom se báli lovné zvěře. Přeci jen Daněk nám nemusí činit takový ostych, Hora. A když už máte šanci, tak prostě rozhodčí to odpíská. Nazdar bazar. Takže hra odpovídá té těžší úrovni. Nemáme tolik šancí, ale ani Dynamo nemůže říkat, že by na tom byli nějak slavně. Je skutečně bezpohlavní, impotentní fotbal. Tak spousta zápasů i jiných. Tady ta pohár České pošty je zajímavý tím, že se to můžou zahrát i kluby z hodně nízkých soutěží a potom samozřejmě v nich vyvolá velkou motivaci, když si mohou zahrát s nějakým ligovým celkem. To přijde i na vesnický stadion třeba několik tisíc diváků, když tam hraje Plzeň nebo Sparta. Vím, že Slávie jednou byla od takového nějakého vesnického malého týmu poražena. Byla to velká událost. Tady všechno pokrývá obránce Cech společně s Matušem Kozáčíkem. Lengiel, Talvot. Otevřeli se vrátka pro Riedela. Ale jenom z toho vytěžilo pouze rohový kop. Hraje se s balonem jako v Lize mistrů. Což je zajímavé tady, ale ono se opravdu s nimi většinou hraje na Dynamu. Tak někdy jdu. Aspoň v minulosti to tak občas platilo. Teď můžeme po křídle vyrazit, Panenka, no, ten už je zralý na vystřídání. Třeba ještě se něco mohlo udít. Ale Šmucr byl o dva kroky naspět, takže se na závažná akce nekonala. Je Rolím v kombinaci s Klesou. Jeden z hráčů vyběhl asi upravovat trenky nebo prováděl za hřištěm. Bezpečnostní služba, tak to není žádná STB nebo něco podobného. Nevím, co využívá Dynamo za bezpečnostní službu. Ale teď se věnujme obraně. Konkrétně Klesovi. Takže jsme získali balón aktivním napadáním. Tonda Panenka, Michal Šmucr.
Langela obral jak malého kluka. Tady máme šanci do náběhu. Je to Novák. A Langel. Trochu zbytečná chyba, Šmucer mohl postupovat vpřed. Kdy nepochopíte, co tak zkušený obránce vyvrbí, udělá za hrubku. Opět si ten souboj mohou borci zopakovat. Šmucer to měl na svoji silnou nohu a teď už je to gól. Antonín Panenka, rozdílový hráč, dá se i takhle označit. Tady zrovna někdo kulhal a chytali ho křeče, tak Jakub Hora už bude muset střídat a to opravdu dost nerad. Asi Tonda Panenka sice dal góla, ale sotva už se potácel po hřišti. Ještě, že se potácel zrovna u míče a střelba ho nezradila tentokrát. Tady už velice vyčerpaní hráči musí vystřídat. Jsem rád, že proti světové třídě se dokážu prosadit. Už ta kvalita Dynama to trochu je něco horšího, ale přesto to nemusí být vždy tak jednoznačné. Moravec. No, to je trochu naštve, když absolvujete 40-metrový sprint a pak balon nedoběhnete. Nádherně posadil jeden z hráčů Dynama bíč na Šmucera. Bývá 10 minut plus samozřejmě nějaké to nastavení k tomu. Co si budem povídat, už to musíme nějak doklepat do konce, nerád. On by rád dal gól, ale musí hrát týmově Jindříšek. To nestojí ani za řeč, co teď provedl. Taky vystřídají domácí borci. Stejně Klinhardt. A ten už by měl něco provést s budějovickou ofenzívou, která mi přijde hodně impotentní. To příměr je asi lépe vystihující útok Dynama. Šmucer odehrál snad všechny zápasy, kde se to určitě bude koncem sezóny stále více projevovat. A to už běží 88. minuta. Bohemka stále vede 1-0. Jindříšek. Tohle právě je dobré, že takhle můžete vyzvat krajního beka, aby vám naběhl. Zase potom chybí vzadu, musí být velice flexibilní a dělat ty sprinty po lajně. Musí zvládat moderní krajní obránci. Teď je tady konečný hvist. Bohemians to zvládli na výbornou, hlavně po taktické stránce. Hlavně vzadu jsme měli opravdu zabetonované dveře a tam žádný z hráčů Dynama nenašel cestu. Takže i se světovou třídou jsme si poradili. Mohli by tady v dalším ročníku autoři udělat třeba výměny dresů nebo nějaké lepší chorály diváků, toho se myslím, že určitě dočkáme, ale i třeba na konci utkání nějaké zajímavosti. To už není na mě, ale na tvůrcích FIFA 15, tady jsou hlavní
brankové příležitosti. A Daněk určitě v bráně nudu nezažil. Šmucr se tam opřel jak Roberto Carlos do balónu. Odlepil se oběma nohama od země a štěstí se okolo potuloval Tonda Panenka. A konec to byl rozhodující gól na 1-0. Tak, tady to je krásný pohled. Bohemka po 9 zápasech na čele tabulky. Před námi je velká cesta, uvidíme, jestli se Hora dá do kupy do příštího zápasu. Příště s Jihlavou. O, něco odehrajem, něco odsimulujem. Takže si tak, někdy se divím, že to zvládáme i na odsimulované zápasy, když hrajem venku, protože třeba v nějakých kariérách mimo kameru, tak tam hrajou za PSG, Real Madrid a ty prostě to venku nezvládají i s úplně slabými soupeři, takže pochvala i na venkovních stadionech, jak to zvládáme. Kozáčik zatím super výkon po všech těch odehraných zápasech, mu můžeme dát jedničku s hvězdičkou. Tohle asi bude z dnešního videa všechno. Hlavně, že Franz Straka si pochvaluje také hráče. Zajímavé. Takže uvidíme, jestli se dočkáme třeba nějakých bláznivých kousků příště od France Straky, od Karla Šípa nebo kohokoliv jiného. Tohle je z dnešního videa všechno. Děkuji vám za pozornost a příště zase čau. Vyhraje Karel Šíp.